jak John Maria, Okej, OK, dobré, Dead Night, tak jakoby, tak tohle to nebudu komentovat ani. A každopádně, každopádně, tohle je, tohle šílený, já, já už, já chápu toho steraka, já chápu toho steraka, já upřímně chápu toho steraka, že prostě šel po těch třech hodinách a potom šíleným trainu, potom šíleným trainu, že šel off, že prostě šel off, protože na tohle to na tohle to je nemožný, nemožný prostě navázat. Na tohle to je nemožný prostě navázat. Tohle je vždycky taková, tohle je vždycky taková šílená podpora, že... Já, já nevím, co na to mám říct. Já prostě nevím, co na to mám říct. Kápešně od čeho šel Sterak pryč. Ne, že by stream po tři hodina, a potom jsem měl obrovský train, že měl největší train, hitl 5k subs, z toho Víš, kápeš? Je, je, to je, vítám vás. Co pílo, ne, jako opravdu tohle je... Tohle je neskutečný, že ta, tak konzistence tady je prostě, ta konzistence, ten Twitch na český a slovenské scéně může prostě lítat dolů, může lítat nahoru, může být tady, může být tamhle, můžeš se se na to díváte je s tím způsobem a můžeš jako řešit, ty vole, co teď vychází za hry a co se bude hrát a tohle to. Ale ta konzistence prostě, ta neskutečná jako konzistence, která tady je, ona tady není jako, ona tady není jako krátkodobu, ona je tady od začátku mýho streamování. Opravdu od začátku mýho streamování, už od té doby, co jsme prostě tady chlastali s Radovanem na jaře 2017, tak jestli tady jedna věc prostě platí a byla, a byla terčem velký vždycky diskuze, nebo i docela jaký závistí od nějakých jiných tvůrců bylo, že, že prostě jasně, alerty, panáky, hororovky, všechno tady z toho bejtění by někdo mohl říct, ale co je prostě to, co jako platí, co opravdu jako platí a je tady konzistentní těch sedm, 8 let, je ta neuvěřitelná, neuvěřitelná finanční podpora z vaší strany. King, že vy jako by opravdu skrze všechny ty Forbesy a seznám články a tohle, to všechno vy jako moc dobře víte. Vy prostě víte, že já vám tady jako neslibuju, že tady máme nějaký goal v tom smyslu, že já tady jako vylepším nějakou technickou stránku, nebo potřebu na nový počítač, nebo tady mám prostě donate lištu, hele, tohle je měsíční nájem, jo. Takže si vy moc dobře, vy moc dobře jako víte, moc dobře jako víte, že já se mám opravdu neuvěřitelně dobře. Po té finanční, po té materiální stránce se mám prostě absolutně neskutečně. Asi nemůžu stěžovat na nic, nemůžu, prostě nemůžu. Můžeš na daně, můžeš na odvody a tohle to všechno, ale pointa zůstává, že ty vole, i kdyby mi vole, i kdyby, i kdyby mi stát za 60 procent obratu, tak stejně mě zůstávají takový neskutečný, jako neskutečný peníze za to, co já jako tady dělám. A ještě, ještě k tomu, musíš brát potaz, že jasně, jsem tady jako relativně často a jsem tady docela dost hodin a tohle všechno. Není to úplně jako časově nejmín náročná věc a teď jako samozřejmě poslední roky řeším víc a víc věci off stream, protože je spousta prostě spousta spoluprácí, spousta kolů, spousta věcí se musí dořešit a manažovat. A ne všechno zvládne metla, že jo? Nebo ne, ne všechno chci, aby dělal. Většinu vlastně nechce, aby dělal. Teda chci říct, ale to by znělo špatně. Metla je na nějaký velký díly a na biznesy, které, které já nechci. Jako třeba ježdění do Prahy, OK? Aha. Každopádně furt platí, že většina, prostě většina streamů, co tady jsem, jsou speciálně ten poslední rok, od minulého roku, kdy jsme na konci léta měli jistou velkou jako promluvu a mně došlo, že já jako ve svým pracovním i osobním životě nemůžu prostě pokračovat tak, jak jsem to měl od covidu nastavený a rozdrcený a znechucený a zašpklý a tohle všechno, protože by mě to, vyloženě by mě to prostě sežralo, by mě to zažívalo, Sežral bych se sám sebe, tak od té doby, od té doby většina, opravdu většina streamů tady mě baví. Těším se na ně a dokonce i prostě dobrovolně prodlužuju na nějaký noční tolky, věřte, nevěřte, videa, prostě všechno tady je to jenom proto, protože jenom proto, protože tady chci ještě pokecat, si tady ještě bejt a věřím, že to jako má nějaký smysl. A užívám se to tady užívám si ty hry, užívám si všechno tohle, to, užívám si ty lidi, který můžu potkat, projekty, které můžu dělat a samozřejmě, jakoby, a samozřejmě i tu velkou finanční a vlastně i časovou jako nezávislost v případě, že jako něco chci dělat nebo chci něco sehnat nebo podobně. Prostě, víš, že jako 8 let zpátky by tohle nebylo samozřejmě vůbec. Když jsme streamovali ještě s Václavem 9 let zpátky, by tohle nebylo samozřejmě vůbec. Václav streamoval prostě z prodátého bytu, neměl ledničku a ty volej jogurty si dával na parapet v zimě a já neměl internet a byl jsem u mámy v pokoji, nebo jako v bytě, jo. Vůbec nebylo samozřejmě. Dneska chtějí, řešili jsme, řešili jsme, hele, babičce se vysekalo auto, už má prostě furt v servisu, je potřeba to vyřešit, jasný, hele, já to já vyřeším. To s, Lukáš, s, Lukášem jsme to vyřešili s jeho, s jeho mistrem přes auta na vozový park a tohle z toho a jak říkám, hele, babi, tady je prostě auto, tady je auto. Říkám, hele, jako, víš, prostě Babi, ty jsi se mnou roznášela jako letáky a já potom za ty peníze z té brigády jsem si koupil první počítač, na kterým jsem točil první let's play. Tady je prostě, tady je auto, víš. A můžeš to udělat takhle, protože tady je takovýhle obrovský support, jsou tady velký díly a podobně, ale ty díly by tady nikdy nebyly, kdyby nebyli lidi, kteří se na to dívají, kteří to furt baví. Tak to je, ale to bude. Tak to je a tak to bude. Jak John Maria... OK, dobré, Dead Knight, tak jakoby, tak tohle to nebudu komentovat ani. Takhle, Dead Knight je já, kdybych nejdřív vzal to auto té babičky a vybejtil vás, že za každý jeden sabo může vyhrát a pak ho dal babičce, v tu chvíli by to bylo jako Mariánek. V tu chvíli by to... Jo? To se jako... Nejsem tam úplně, nejsem zas tak dobrý. Jako, jsem relativně dobrý, tyhle, na peníze, ale jako ne zas tak dobrý. Takže každopádně... Každopádně mě to fakt jako na Silvestra, 9 měsíců zpátky, 10 se šli, na Silvestra mě fakt překvapilo, že hnedka prvního ledna, prvního ledna, říkám, no, je první den nového roku. Není šance, že bychom ty vole udělali úplně nový hype train. Rekord. Ty volám, my jsme udělali úplně nový hype, ten rekord. Prostě udělali. Boom. A v září, kdy byl september minulý rok, vyšlo to Phantom Liberty, byla tam ta sniperka za dva gifty Caby a jelo to a přišla Golden Kappa a byl největší train, chápeš? No, a vlastně... Tak jako je to neskutečný, je to neskutečný v tom, že opravdu dlouhodobě i přes různé změny trendů, přes novou nadcházející generaci, Gen Alpha, který já jim nerozumím zas tak moc, což je logický, žádná generace nebude prostě stoprocentně rozumět tý předchozí nebo tý následující, to už tak bejvá. Důležitý je samozřejmě z toho nebej ty vole zaškolej boomer a prostě, protože pravděpodobně jenom dělají to, co si dělal ty ve 14, akorát ty vole jsi to viděl trošku jinak. Ale stejně je si strašně překvapený, že i přesto ty oburovský rekordy jsou prostě furt, opravdu jsou tady. Je tady nejsledovanější stream, co kdy byl na Twitchi, CZSK. Je tady druhý nejsledovanější stream, co kdy byl. Je tady i třetí nejsledovanější stream, co kdy byl. Je na tomhle kanále. Jo? Je na tomhle kanále. Největší hype train ever, co se je tady na tomhle kanále. Největší počet sabů v jednu chvíli je na tomhle kanále. A donaty nejsou prostě natolik transparentní, aby se to dalo určit, ale jako myslím si, jako myslím si, že i to si fakt jako co se týče, opravdu co se týče těch donos, tak od toho, fakt jako od toho roku 2010, opravdu od toho, je lepší, prostě chápeme, dobré je zevec, ale jakoby, když se, když se to nezajímá, já nevím, proč tady jsi, já to nechápu, já to nechápu, sorry, já nevím, proč to děláš, já to nerozumím tomu, fakt ne, sorry, sorry, nerozumím tomu, sorry. Prostě tě nechápu a rád bych, kdyby to tak zůstalo. Já tě nechci ani pochopit. Hejo, Takže každopádně, každopádně to, že zase přišel tenhle ten, že přišel zase září, přišel zase subtrain. Přišel i ten rok a opět tady je takováhle, takováhle neuvěřitelná podpora co již takhle bilancuješ. No já odejdu jako sterák, já mám dvě hodiny streamu a jako mám hotovou, já prostě víš co, to jako, jak říkám, na tohle to se, na tohle to se nedá navázat. Na tohle to se nedá navázat nějakým gameplayem nebo něčím podobným. To je poslední řeč předtím, než zapne lolko, ano. F Zone Master, děkuju za pět a jednoho saba, děkuju. Takže každopádně já to říkám proto, já tyhle ty věci říkám proto, a teď jako opravdu to je důležitý. Je to důležitý. Chci, abyste to, chci, abyste to slyšeli, abyste to pochopili. Já to říkám proto, protože já vím, že to zní jako patos a že to zní jako tisíckrát opakovaný kliše. Jenže, když si nebudeš, kde jsem to byl? Důvod, proč to říkám. Důvod, proč to říkám je, když to říkáš rok, za rokem, za rokem, za rokem, spousta z vás, a je to i věkem, se přepne do toho ironického, nedokážu si nic užít, nedokážu nic dočinit, všechno už je pro mě automatický, nic nového mě nepřekvapí, můj život skončil, v módu. Je to tak, je to na... Já bych tam jako nerad byl a mně přijde, stejně jako vlastně u nějakých homluv a sebereflexem, mně přijde, tisíckrát lepší. A říkal to i ten Sterak. Po 50. poděkovat za něco, co je neironicky absolutně působivý, jako je tady lesta podporovatelné subcount i po těch letech, než říct, jo, jasný, ale tak jako, hele, je tady zase 11. hele, já nebudu děkovat, už jsme to měli, by to znělo neupřímně ode mě, to už znáte, je už naučená řeč a tohle je to všechno, jakoby. Sorry, tenhle ležerní přístup funguje 350 dní v roce, ale já si myslím, že na některé dny a na nějaký speciální eventy není prostě tenhle ten přístup jako nejlepší. Proto to říkám a hlavně, už se k tomu dostávám, je strašně důležitý sobě samotnému připomínat, jak neuvěřitelně působí a jak tohle není, že tohle není automatický, že to není samozřejmost, že to není jako, že hele, každý rok se tohle prostě stane ty vlastně bys nemusel ty vole tři, tři, měsíce streamovat, ty si můžeš dělat, co chceš, můžeš na to tady nadávat a tohle, ono se to stejně znova stane. Pohodička, máš to garantovaný. Strašně rychle, za prvý o to přijdeš a za druhý, a to je důležitější, přijdeš o tu půdu pod nohama. A strašně si uletíš, strašně si uletíš a nebudeš mít ten střec s tou realitou. Třeš lidi okolo sebe, který ti vždycky připomenou, jak dobrý to máš ty a jak vděčný bys za to měl být, když si to nebudeš furt a furt a furt a furt připomínat, aby si byl, pokud možno humble, a aby jsi to jako věděl, si opravdu musíš to připomínat. Když to nebudeš připomínat, dřív nebo později si uletíš. A uletíš si pravděpodobně i s tím, když si to budeš připomínat, jako jsem si já třeba uletěl tadyhle to léto, v mým absolutně jako nechutným, nechutným rantu, po co-op z Chain Together, který rozpoutal samozřejmě potom a, právoplatný reakce od dalších lidí a ty se na to prostě podíváš, říkáš si, ty vole, to je jako, to je prostě ty máš všechno, co jsi chtěl, ty hraješ ty vole hry, což děláš od svých čtyř let a ty je teď hraješ a živíš se tím. Ty máš nejvíc sabu na této scéně, ty máš největší dona na této scéně a je ti to jako co, málo? Kvůli tomu, že jsi nespokojený kvůli něčemu, kvůli něčemu, že ty vole se tady něco děje, nebo jakože, tak je to asi jako tvůj problém, ale přece to není problém těch lidí. Ty. Měl bys opravdu, jako, opravdu bys měl být humble. Takže, bych vám velice, velice, velice chtěl poděkovat za tuhle neuvěřitelnou podporu, která tady je, s velkou výpomocí Twitche tenhle ten rok protože tady je tenhle opět šílený subcount, prostě neskutečný. A za tady ten rok, který za mě byl fakt dobrý herně, nebo herně, jako myšleno jako streamama, si že ten rok byl fakt dost dobrý, vrátili jsme se hodně tím přístupem, náladou a energií do těch před let, než tam byly jako dva roky, které byly fakt jako ne že já jsem velice rád, jsem velice rád, že prostě tady je ta energie, je tady chuť do nějakých uh, nových her, hodně jako to, prostě vlastně fakticky mám z toho jako, mám z toho radost, mám z toho radost a, a tohle je šílený, tohle to je prostě šílený a já za to děkuju, protože opravdu brát to jako samozřejmost je absolutní moment, kdy druhý nejsabovanější streamer na celé té, té scéně je teďko Sterak, který měl největší hype train svého života a má 5000 tisíc sabů. Jo, to je prostě to je šílený, to je prostě neskutečně velký číslo a není to ani polovina tajle z toho. A tady to přilítlo dneska. Dneska máš bude vře sapkám, podívá se, hele, tady skoro 10k, Twitch to tady giftuje a už to lítá. To je neuvěřitelný, neuvěřitelný a pro mě, pro mě je to prostě, pro mě opravdu je to šokující, to nějaký potvrzení toho, že tady je furt chuť hrát ty hry, dívat se na to v mým stylu, a že spousta z vás samozřejmě za ty roky jste dospěli nějakým způsobem se mnou. Spousta z vás už tady řeší dítě, hypotéku, partnerku, stěhování, práci, všechno tady to, Což pak samozřejmě vytváří ten prostor pro to tady jako mít toho saba nebo tady občas poslat do no a, a, zároveň, a to je podle mě mnohem důležitější, to vlastně vytváří prostor pro nějaký, komunik, nějaký pokeci a věci, kvůli kterým já tady třeba zůstávám v noci když seš, a teď zase úplně rozdílný streamo, styl streamování, když seš třeba MG Fitman nebo Jirka Král ve svým píku, tam jako prostě přijde ten efekt a já bych se ho strašně jinak bál. Hele, mě bude skoro 30. A ty lidi prostě, co jsou v četu, jsou skr jako 12 letý. Co si jako máme upřímně jako co říct? Můžeme jako obdivovat tu hru, můžeme pokecat o té hře, může tam být hype a může to být v pohodě komunita 100%. A je na tom nic špatného vůbec. Ale teda jako opravdu, já jsem mnohem radši, že tady vidím lidi, kteří jsou třicátníci, kterým je 25, kterým je 20, jo. A že vidí, že jako samozřejmě sdílejí nějaké věci, nebo pohledy, nebo minimálně životní situace, už je prostě zná, a to, to je nice. To je nice. Takže jsem jako, já už jsem říkal, já už jsem říkal jako prostě, že pro mě, stejně jako to říkal vlastně dneska Sterak, Sterak mluvil o tom, Sterak tam říkal, hele, já si nedokážu představit, že bych někdy chtěl odejít z té práce nebo streamování, to je to, jako, jak to musí říkat, podnikání, jo. Protože já hraju hry, což jsem chtěl dělat celý život, ukazuju nové hry a mám lidi, se kterými se o tom můžu bavit a ještě jako za to jsi prostě královsky placený, jako co chceš víc, jo? prostě. To jako opravdu já prostě, já si nedokážu představit, že dělat cokoliv jiného, co by mě bavilo takhle, co mě naplňovalo tímhle s tím způsobem. Jediný, co si dokážu představit, je, a z toho jsem si dělal tady prdel, teď to jako docela často, by byl vlastně takový jako forma důchodu, ale ve skutečnosti by to vůbec nebyl že já prostě jenom po třicíce, po třicíce, bych se přepnul plynule, a myslím si, že to přijde jako fakt přirozeně, stejně jako to Moon, ok, dobře, Moon má ty Jakou u toho Oldřicha, kde ty vlastně furt normálně streamuješ, ale už neřešíš nějaký jako prostě rekordy, už neřešíš nějaký dramata nebo nějaký jako šinity, ale jdeš prostě hrát ty hry. Říkou, hele, já chci hrát hry, já chci dělat prostě tohle z toho, že jo? Takže prostě přijdeš, 6-7 hodin denně hraješ a když budeš mít chuť se na něco podívat, na nějaký trailer nebo na tohle z toho, OK, ale už jako nejdeš prostě, už nejdeš ten mladistvý jako grind za každou cenu, jo? A to si myslím, že by mi strašlivě vyhovovalo. By mi strašlivě vyhovovalo. Takže tak. A uvidíme, jestli tam dobereme. Ještě mám chvíli času. Ještě mám chvíli času. A nebo taky ne, protože uh, příští měsíc mám narozeniny a je mi 27, takže... Jakoby jen bych rád řekl, že... Jako kdo ví, hele, kdo ví, kolik mám času. Kolik času ještě mám. Takže každopádně... Teďko poslední, poslední streamy nebyly úplně optimální protože jsem trošku unavený, protože jako minimálně včera a předevčírem bych nejradši ležel v posteli a potil to ze sebe. Jako fakticky bych se radši jako vypotil a měl kryt, ale tak skrze jako nějaký prostě okolnosti jsem tady byl, musím být. Dneska už teda ne, ale jako jsem rád, že jsem dorazil, protože tohle je crazy. A, a díky moc, já opravdu děkuju za tuhle tu obrovskou podporu, Děkuji moc za to neuvěřitelné množství sabů, který tady je a který pravděpodobně ještě jako přijde v následujících dnech. Jestli hitneme nový rekord nebo ne, hele, to pro mě osobně, pro mě osobně, budu z toho mít radost, jasně. Budu na... By ne? Vůbec, absolutně. Pro mě je šílený tohle samo o sobě a to, že nejenom, že máme furt tady neskutečný čísla, ale ještě k tomu prostě zase tady Máme další projekty, které jsou, jako, který jsou fakt velký a na který se těším. Máme rozjetou teďko cinkačku s kůkama, která je velká a Těším se příští tedy na ty videa. Hlavně vychází nám ještě pár dost zajímavých her a i kdyby nevycházely, tak vychází hromada indie her, které jsou poslední čtyři roky většinou lepší než ty velké hry. A hlavně, i kdyby ty, ne, i kdyby ty nevycházely, tak máme takový katalog dohraných her, který jsem některý z nich nehrál 3, 4, 5 let a rád bych si je dal znova. A i kdyby ty nevycházely, nebo ty bych neťaná. tak furt je ty vole takovej neskutečný katalog, ty vole her, na který, na který se můžu mrknout. Takže opravdu tohle je tak neskutečně velký biznis a tak velká scéna, kde se furt jako něco děje i na tom našem českém rybníčku, že vlastně jako prostě úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Melichar dostal za 5 giftič 50 od Twitche. Ne, Tak to je insane. Cápek mu dal saby za 500 a Twitch mu dal saby za 5 táců. No, tahle akce je neuvěřitelně broken. Má to klipnutý, jak to zjistil. Ej, to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelné, co to je? Tady je jeho reakce. OK, dobrý. OK, už vidím tu reakci. To je neskutečný. Mě by fakt zajímalo, jestli zítra bude nějaký vyjádření. Mě by fakt zajímalo, jestli se k tomu někdo vyjádří, jestli třeba Dan, Dan, Clancy to prostě zapne a řekne, jo, takhle to má být a je to díky Valorantu. A já normálně padnu na kolena a vykouřím Riot Games. Budu se promovat Worlds zadarmo a budu streamovat lolko. Ahoj, Šárko, ahoj. To bude zítra nerf, kdy budou streamovat lamy, jako jsem já. GG, Šárkané, ne. GG, nebej dneska live, jakoby. Podle mě to ale, podle mě to zítra bude normálně dál, to bude pro tebe aj. Ale já si myslím, udělej, udělej zítra, udělej zítra, nějaký vtipy na Czech Clouda, udělej pár do mikrofonu a vyloženě, podle mě tam přijde někdo hodí 50 gifty yeah, subů. A Twitch ti dohodí 150, easy. A vyloženě bude do konce roku free dovolená s přítelem. Co myslím, že jo? Já tam při, já tam při, jestli budeš dělat uvu, já tam přijdu zítra. Já tam přijdu zítra. Já můžu. Ok, já můžu. Já vyloženě už nemám žádnou obligaci, že bych nesměl chodit, nebo takhle, že bych neměl spíš chodit ke streamerkám, Já tam půjdu. Twitch 50 sabů, tedy je Melichar. ten ještě dal pět a kolik jich dohodil ten Twitch? Hail to the king, baby. Okej, okay, če, tohle není možný. O tomhle uslyšíš, o tohle uslyšíme ještě za 20 let. Bro! Já ti úplně říkám, jak s Melicharem budeme v lobby na Call of Duty Black Ops 14 v roce 2054, jak byl v Americe a pak mu přišlo 50 gifty savů za 5. Já to úplně vidím. To je ne... Kolik nám padlo nejvíc? Nám padlo 20 za 5 gifty, že jo? OK, chat, dokud nehytneme aspoň 40 sabů za 5 gifty, tak ty vole. To není prdo, ten Twitch zkrachuje. Jako my reálně teď slavíme, ale zítra jsme... Padlo 67 za gifty, a my jsme jako poměr. Protože ty vole, tady je 5 a za 5 padlo 50. Kamo, to je doslova... To je 50 násobek toho, kolik jich mělo padnout, mělo padnout jeden bez práce, zítra vyhlásej bankrot, ty vole, a my jsme bez práce. Tak... Echol, jo, no, já reálně, měli já se jdu podívat na settings na YouTube. Switch dohodil jeden sub, OK, jak jako. Mají to na blogu, když oznamovali September. No tam mají, ale že tam přijazou jeden a pak, že tam budou přijazovat additional suby periodicky pro vaše oblíbené tvůrce, ale ty vole, já si myslím, že nikdo nečekal, že to prostě hodí 50 subů, ty vole. Tak giftovat ty suby, protože to není standard. Tam Bezos. Zítra je na... Vivko, díky za pět a dohodilo ti to tři, to je dobrý, to je dobrý. Není ve za ty peníze nedostaneš peníze? Ne. Nic takového tam není a tam ani Jen dá díky za pět gifted a tři bonusový od Twitche. Trojnásobek, to je dobrý. To je maras, Vivko, díky za dalších pět, Twitch hodil tři, let's go. A to je něco neskutečné. Já vůbec nechápu, jestli. Já fakt jsem zvědavý, co zejtra vyjde za vyjádření. Jestli řeknou ano, tak to, to mělo být, platí to Valorant. Jestli řeknou, je to chyba, všechny mažeme, tak já zejtra já zítra, jakoby si beru day off a asi se sto... asi jako budu muset mít digitální detox na chvíli. Už to zapnul i Rob, no jistě. Hail to the king, Yeah, yeah, to nechci, Twitch přebírající leaderboards, leaderboards run be like. No jistě, už je to tady. Jdeme si ho ještě pět. A on je addicted, on je... hodil po jednom. Ještě jednou hodím pět. Hej, on je Víč, doslova ediktit na vlastních sabech. Zase 50, zase 50. On jednou, ty vole, mu frajer hodil pět sabů a tvíš dohodil 50 a on teďko bude žít, ty vole, z high celý týden. No Proč nedohodil zase 50?